Za alarmující neznalost moderních dějin podle odborníků nenesou vinu děti, ale špatný systém výuky dějepisu v českém školství. A hladiny řek navzdory tajícímu sněhu začaly klesat. Ve druhém kole se o Bratislavský hrad utká s místopředsedou Evropské komise Marošem Šefčovičem. Skoro 30 pacientů a zaměstnanců krajské nemocnice ve Zlíně onemocnili salmonelózou. Zdrojem nákazy bylo pravděpodobně kuřecí maso. Většinu nemocných tvoří maminky v porodnici. Dálnice D1 u Mirošovic má za sebou noční uzavírku. Silničáři tam bourali most. Řidiči museli využít objízdné trasy. I dnes tam ještě platila dopravní omezení. U tématu ještě zůstaneme. Málo sazenic mají po zimě majitelé lesů. V lesních školkách jim chybí semenáčky téměř všech druhů stromů. Velkou poptávku po nových stromech vyvolala kůrovcová kalamita. Mítiny je totiž potřeba znovu osázet. V Ostravě mají lékaři revoluční přístroj na operace očí. Pomocí kamery a 3D brýlí ukáže přístroj dokonalý trojrozměrný obraz místa zákroku. Chirurgové ho zatím používají na centrálním sále. Do budoucna by ale mohl sloužit i ambulantně. Díky tomu by se pak zdvojnásobil počet operací. A to i přesto, že cestovní kancelář byla pojištěná proti úpadku. Problém je v tom, že její majitel nekomunikuje ani s pojišťovnou, ani se soudy. Na starší šoféry si chce došlápnout ministerstvo dopravy.